Ahoj, já jsem Betty a v tomhle videu vám ukážu, jak si vyrobit tenhle věneček. Budu potřebovat Herkules, nůžky, štětec, laky na nehty, skřipečky, drátek a kulatou tušku. Vezmu si drátek a fixu. Drátek otočím okolo fixy a dvakrát ho zamotám. Fixu vytáhnu a vznikne mi očko. Hned vedle ní udělám stejným způsobem další očka, podle toho, kolik chci, aby měla moje kytička okvětních plátků. Nakonec drátek ustřihnu a zamotám konce do sebe. Znovu si vezmu fixu a okvětní plátky přes ní trochu ohnu, aby byly plastičtější. A tohle je výsledek. Potom si vezmu Herkules a s pomocí štětce vytvořím mezi drátky blánu. Opatrně si potom odložím kytičku na podložku, aby se nepoškodila. A nechám to schnout. Když jsou kytičky suchý, tak si vezmu lak na nehty, kytičky opatrně vybarvím a zase ji nechám uschnout. Teďko si vezmu drátek a naměřím si dílku, jak chci, aby ta čelenka byla dlouhá. No a teďko si ten drátek natáhnu dvojnásobně dlouhý. A oba konce do sebe zamotám, aby vytvořili pevnější základ čelenky. A můžu přidávat kytičky. Zamotám jejich konce do základu čelenky. Tada! Čelenku si můžete vzít třeba na svatbu, nebo na festival, nebo na vaši vlastní svatbu. No a nebo třeba na ples. Jestli se vám tohle video líbilo, tak mi dejte like, přihlaste se do odběru a klikněte na zvoneček, ať vám přijdou všechny upozornění. Ahoj!